Mařenko, tady Olbram. Je pitoreskní pozdně letní podvečer. Srdci cvrkají ve zlatých travinách šumějících v lehounkém vánku. Jsme na cestě do nemocnice. Neseme tam s lavkou vycpaného Baribala modrého, nebo latinsky Ursus Americanus emuncí, který odhaluje pravdu a tajemství. Lavka se vrhnul už na 3. generální úklid naší kanceláře. Asi má nějakou obsesi. No a tentokrát mě donutil zbavit se, cituji, magického harampádí, které pro nás nemá užitek. No je pravda, že medvěd pravdy funguje jen na lidi v bezprostřední blízkosti a do naší kanceláře jen tak nikdo nezavítá. A tahat ho na výslechy by bylo nepraktické. Já si vždycky říkám, s kým se to bavíš, než mi dojde, že je to jen tvůj diktafon. Tak, příteli, vyčuraný? Řevi to ještě víc, myslím, že tě slyšela jen půlka žebravé. No to by byl ovšem skandál. Už vidím ty palcové titulky. Detektiv Úchyl se obnažuje za křovím u řeky. Ještě to zdejší bulvární plátek nepřešlo. Vždyť jsme krávy porazili už před půl rokem, člověk by čekal, že si najdou nějaké nové celebrity. Děravý večerník se nedávno vytáhl. Četl jsi to? Bylo to o tobě. Že tvé 3. oko má prý rentgenové vidění. Vidět lidem kostry? Co bych z toho měl? To přeceňuje čtenáře lačné po bulváru, drahý příteli. V jejich nevzdělaných hlavičkách znamená rentgenové vidění schopnost vidět skrze oblečení. Aha, tak proto přede mnou poslední týden ženy utíkají a muži na mě pokřikují nečum vole. Kde jsou ty časy, kdy na mě mávali a volali na mě morousy? No tak už to vypni a jdeme. Ten medvěd něco váží, měli jsme jet autem. Ale dráty v mém autě přehryzaly kuny, přece jsem ti to říkal. A ty stejně ani řídit nemůžeš s tím jedním okem. Saskia nám přece slíbila, že pomůže. Chvástala se, jakou má její otec dodávku. Něco jí do toho vlezlo. Víš přece, že má teď plné ruce práce, jak byla povýšena. A to ani nemluvím o tom, jak Jatka té noci po převratu vypálila policejní ústředí. Mělo nás napadnout, že se pokusí zahladit stopy. Archivy byly pravděpodobně plné důkazů. Víš, jaká je holka moje zlatá. Pořád si vyčítá, že nenechala na ústředí víc svých lidí a všechny hnala na Kraví horu za námi. A kdyby nepřišla, Bůh ví, jak by to dopadlo. Tak už to ale vypni a pojď. To by se s tím ostát nechce, co? No být po mém, hezky bychom si to nechali. Lapačů prachu máme v kanceláři až. Mařenko, čekáme v nemocnici. Já tě slyším. Mařenko, Lavka mě slyší, ale povídat si se mnou nechce. Co mi tedy zbývá, než tě zapnout a povídat si s tebou? Ano, máš pravdu, je to bručoun. Velký bručoun. Mohl bys toho nechat. Stejně to děláš jenom proto, abys mě naštval. Snažím se jet zabít dlouhou chvíli. Nemůžeš mi vyčítat, že nejsem tak stoický jako ty a nebavím se civěním do zdi. Čekáme tu už hodinu. Kde je ta ženská? A jdu se někoho zeptat. Pohlídejme Mařenku. Já si s ní nemám co říct, prostě ji vypni. Ne, musíte se lépe poznat. Tu máš. Vyprávěj něco. Já se hned vrátím. Tohle je směšné. Proč ti vlastně říká Mařenka? Je to jenom jméno, nebo je zatím něco víc? Jsi umělá inteligence? Duch dívky, kterou znal? Stroj, který ožil? Jsi žena v jiné dimenzi, se kterou je možné mluvit jedině skrze tento záznamník? Nebo jsi prostě jenom diktafon se jménem? Tak se na tebe podívejme.
Ty v sobě nemáš kazetu. Ani baterky. Tak jak je možné, že nahráváš? Lavko, ty perverzní prase! Co je? Dej sem, že se nestydíš. To by přijde normální hledět mařence do útrob. To je sexuální harašení. Tak co ses dozvěděl? Doktorka Belokory měla nějakou pohotovost a musela odjet. Neví se, kdy se vrátí. No tak tady toho medvěda necháme. Lavko, tenhle vycpaný medvěd je zbraní hromadného strapnění. Nemůžeme ho nechat jen tak stát na chodbě, kde se pohybují lidé. To je nezodpovědné. K čemu ho vlastně chtěla? Říkala něco o terapii pro narcise a pacienty s histrionskou poruchou. Hlídej, jestli někdo jde. Lavko, co to děláš? Snažím se vloupat do její ordinace, nevidíš? Já zapomněl, jakou odvahou a despektem k řádu oplýváš. Ale od kdy nosíš ve vlasech sponku? Tradiční výbava investigativního žurnalisty. Tak, odemčeno. Chyť ho za nohy a odnesem ho dovnitř. Hej, pozor na jeho čumák. No jo, krucinál. Kdy konečně pochopíš, že se blbě orientuju v prostoru. A zavři. Tak se přece nerozčiluj, příteli. Jen nechci, aby se medvědovi něco stalo. Tak, postavíme ho tady, vedle té kytky. To teda, je trochu nešťastné místo takhle u toho lůžka. Nevím, zda to neubere na efektivitě psychoterapeutických sezení. Mě by teda docela děsilo hovořit o svých problémech a zírat přitom do medvědí mordy. Takže ta lékařka je psychiatrička, jo? Asi ano. Říkala, že se specializuje na tripózy. No tak se jí děravé předměty hodí. Snad by mohly mít větší efekt než tradiční postupy. Tripózy? No to je vědecký termín pro psychické nemoci s děravými projevy. No zkrátka, když se člověku proděraví duše... Třeba jako tohle? Co to tam máš? Narcis v květináči. Kolem stonku je uvázaný nemocniční náramek a na něm stojí Jaroslav Potůček. Ano, doktorka říkala, že chce medvěda využít pro terapii s narcisy. Koukám, že to asi myslela doslova. Olbrame. Ano? Podívej se na stůl. Hledím na ní. A co? Tam v rohu. To je hezké pero, ano. Vedle čeho leží ty pako? Neleží vedle ničeho. Jsi slepý? Tady! Podívej se! Ukazuju na to! Aha. To je... složka? Přečti to jméno. To nechápu. Nemůžu to přečíst. Co to meleš? Tady na té složce je napsáno jméno mého bratra. Apollon Ikaros Slavka. Opravdu? Ne. Ano, promiň. Musím si sednout. Ano, ty máš bratra, já vím. Apollon. Co je ti? Sedni si. Ano, ty máš bratra, já vím. Že ano? Co se ti stalo? Nevím. Nikdy jsem to nezažil, jako by tam ta složka nebyla, když se na ní poukázal. Bylo to pro mě, jako kdybych hleděl na něco, co nemůže má lidská mysl obsáhnout. Nějaký děs kosmických rozměrů, jako kdyby to nemělo existovat. Můj bratr nemá existovat? Musím se ti vlastně omluvit. Já vím, že jsem ti slíbil Apollona najít. Ano, do roka. Dochází ti čas, machře. Ale já na něj prostě pokaždé zapomenu. Jak jako zapomeneš? To se mi nemohl říct? Jak bych se ti jen mohl svěřit s něčím, nač jsem zapomněl. Krucinál. Apollon se namočil do nějaké děravosti. Pokud je pacientem doktorky Belokory, stal se z něj nejspíš tripotik a hledal u ní pomoc. Co se píše... Cože to bylo?
Složka? Ano, ano. Co se píše v té složce? A mluv o něm neustále, ať nestratím nit. Na té složce je tuna prachu, jako na jediné věci v celé téhle ordinaci. Takže i doktorka začala jeho existenci ignorovat. Ale proč ne já? Snad proto, že jste bratři? Tak co je v ní? Stojí tu Apollon, Ikaros, Lavka. Ikaros? Ano, oba máme 2 jména. Jedno z mýtů, jedno z Panteonu. Apollon dával přednost tomu božskému, já raději tomu hrdinskému. Ha! A to jméno Palamédes tak nesnášíš. V tom případě musí být tvé božské jméno obzvlášť ohavné. Tak co je to? To se nikdy nedozvíš. Takže, podívám se do té složky. Skvěle, jen pár stránek, většina začerněná. Nějaké základní informace, věk, odkud pochází, fotografie. Tady se píše, proboha, tyhle medicínské zkratky a pojmy. Tak jo, poslouchej. Tripologický profil, 0 tripotida, N závorka lomeno P, otazník, konec závorky, pomlčka tripóza, čárka 0 tripofyzio, čárka int.desinchr.2 st. Co si z toho mám jako vyvodit? A tady je připsáno propiskou hospitalizace. Sakra. Co je? Lavko. Byl hospitalizován loňského listopadu. To už jsem tady byl. Byl jsem tady a nenašel jsem ho. Lavko, díra má 24 371 obyvatel. No a pokud jsi byl jediný, kdo nebyl vůči jeho existenci slepý, tak to pro tebe bylo jako hledat jehlu v kupce sena. Kde jsou hospitalizovaní? Tady v nemocnici. Leda. Leda? Závažné případy zavírají na zámeček. Je to sanatorium v lesích směrem na jihovýchod. Při mém štěstí tam určitě bude. Tady v té složce se mezi začerněnými pasážemi ještě píše vis kazety. Vidíš tu někde kazety? Kdybych to byl já, skladoval bych je tam v té obrovské skříni. Sakra! Tak vidíš, nejsem jediný člověk s oním převelice specifickým způsobem uspořádání. Nebo je doktorka prostě stejný bordelář jako ty. Někde tady musí být nějaká kazeta s Apollonem. Ale je na nich jen písmeno a pár čísel. Jak teď poznáme, na které je Apollon? Ticho. Někdo jde. Ber, co uneseš a poslechneme si je v kanceláři. Ulala, vzrušující. Má drahá Eulálie, pověz mi, jak se dnes cítíš? Dobře, děkuji. Nějaké rojení? Rojení? Ne, dělám ta cvičení, jak jste mi doporučila. Tedy včera jsem vykoukla z okna a viděla duhu. Mále se mi to stalo zase, už jsem slyšela to bzučení. Odkud se bere duha? Vím, že to má něco společného s deštěm a světlem. Ale zvládla jsem to. Přestala jsem. Soustředila jsem se na dýchání. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Na nic nemyslet. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Večer jsem si pustila sitcom a zkouším meditovat, jak jste mi doporučila. To je dobře, Eulálie. Měla jsi ještě nějaké myšlenky? Nepřemýšlej nad tím, proč se to stalo. Chci jen, abys mi přiblížila ten incident, po němž jsi byla hospitalizována. Nadechni se a vydechni a jen mi to odvyprávěj, jako bys recitovala básničku. Druhá třída. Hlouček holek kolem lavice. Smějí se a koukají na mě. Já si říkám, komu se smějí? Smějí se mně? Mému oblečení? Mé svačině? Mé tašce? Jsem tlustá? Hubená? Špinavá? Udělala jsem něco špatně?
Řekla jsem něco špatně? Proč se mi smějí? Proč se mi smějí? Nedokážu přestat, jede mi to v hlavě na plné obrátky. A pak je to tady. To šílené bzučení. A pak vosy, všude. Cítím, jak vylézají. Jejich nožičky a křídla. A to nesnesitelné bzučení. Vylétávají a vrhají se na mé spolužečky. Ty ječí a pobíhají po třídě. Jedna z nich upadne a praští se do hlavy o roh lavice. Pobodaná a s otřesem mozku skončí v nemocnici. Další má alergii, zachrání ji jen tak. A já tam stojím, lezou po mně, všude. Mám je pod šaty, ve vlasech, v uších. Ach bože. Všechno to začalo, když mi bylo 7. Maminka mi vždycky říkala, že jsem byla tuze zvědavé dítko. Jedna otázka za druhou. Všechno jsem potřebovala pochopit, všechno jsem musela znát. Když se to stalo poprvé, pamatuju si, že jsem tahala maminku za šaty a na něco se jí ptala. Už nevím na co. Byli jsme tehdy někde na návštěvě a mé mamince už jsem musela lézt na nervy. A tak se na mě otočila a vyštěkla. Tak, Eulálie, teď mám jednu otázku já pro tebe. A dokud mi na ní neodpovíš, nemůžeš se mě na ní zeptat. Co bylo dřív? Slepice nebo vejce? Takže tvá maminka byla ta, která ti jako první nasadila brouka do hlavy? Chci jen znát odpovědi. Co je na tom špatného? Je snad špatné chtít odpovědi? Tvá chorobná touha po odpovědích ti však ubližuje. Ale také mi ubližuje být tady. Jsem tady už několik let, zavřená v celé. Chci ven. Eulálie, už jsme se o tom bavili. Venku je příliš mnoho podnětů, které tě mohou rozrušit. Takže na věky zůstanu zavřená? V celé, kde budu koukat na pitomé sitcomy, hrát videohry a vyšívat? Chci chodit do školy, chci číst knihy, chci ven. Já chci žít. Ne. Až ovládneme rojení tvých myšlenek, budeš moct jít domů. A kdy to bude? Cvičím a hlídám své myšlenky, ale kdy? Kdy se mi podaří je naplno ovládnout? Podaří se mi to vůbec někdy? Je vůbec možné ovládnout své myšlenky? To by stačilo, má drahá Eulálie. Příliš přemýšlíš. Patří nám naše myšlenky? Nebo jsou jako mouchy, které nás obtěžují a které nám nedají klidu? Nebylo by lepší se jich zbavit natrvalo? K čemu jsou odpovědi, když mi nedají rozhřešení? Je celý můj život marná snaha najít zbytečné odpovědi? A nejsou otázky samy o sobě taky zbytečné? Eulálie, vezmi si tabletu. Na chvíli ti otupí. Vrátím se zítra. Budeme pokračovat. Rozumíte mi, drahá kolegyně, co se vám snažím říct? Jasně, rozumím. Ale co mám dělat? Nikdo se v děravinách nevyzná tak, jak vy. Vaše tripóza má významný tripofyziologický projev. Tripo sem, tripo tam. Donedávna se prostě říkalo, že někdo chytil díru. Narostl ti prasečí ocásek, fajn, uřízneme ho. Vypadávají ti oči z důlku, fajn, sešijeme ti k sobě rohy očních víček. Připadáš si nedoceněný a měníš se ve zlato? Schop se! Ano, kolegyně, tyto vaše předpotopní metody však stály mnoho životů a děravé nemoci neléčily, jen potlačovaly jejich symptomy. Přesně tak, ty kozo. Komu říkáš kozo? Huso. Huso, kolik ti je? 15? Teoreticky ano. Jsme rozpůlená 30. A jo, to je dobrý for. Kdy se to stalo? Já už ani nevím. Bylo to v pondělí, protože snídaní dělal manžel. Řekla bych, že to byla spíš středa. Pamatuješ? V úterý měla totiž malá besídku. No jasně. A já slíbila, že přijdu. Ale ten večer jsme měli 2hodinový zákrok, který se zkomplikoval. Já to nestihla. Malá se na mě nemohla ani podívat. Ale já musím brát ty směny. Můj muž je muzikant. Někdo musí nosit domů peníze. Mám celonoční směny a dřu jako kůň. Navíc zaskakuju za celé chirurgické oddělení po tom, co se tehdy všichni doktoři opili a přišili se k sobě.
do toho zařizování baráku, Protože manželovi je všechno jedno. hlavně ať má kde zkoušet. A sestra se měla vdávat. A já byla družička. A chcípla mi hortenzie. Syn chodí za školu. A najednou Toho prostě bylo moc. Jak jste si připadala, kolegyně? No jak asi? Na roztrhání. Ano. A tak jste se roztrhla ve dví. Ale co teď? Jak se zase spojím? Sešít jsem se už zkoušela. K ničemu to nebylo. Stále jsme fungovali jako dvě oddělené poloviny. Vždyť je to prosté, kolegyně. Musíte změnit svůj životní styl. A není na to Není na to třeba třeba nějaký prášek?